Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a jsem tady s hedvábnou mapou, abychom trošičku shrnuli to, co uteklo. Už výklad minulý týden naznačoval, že se máme trošičku podívat zpátky, že se máme ohlídnout, takže možná je ten nejvyšší čas. Já si tady vezmu jeden notísek. Nějak jsem si to nepřipravoval, tak mi to promiňte. Ale já myslím, že to vezmem rychle. Tak, návod nepotřebuju, já to znám. V jednom se to hraje jinak než ve vícero lidech. Tak, potřebujeme kostky. Jsem si to nějak přepečivě zadělal. Tak. Takže, já chci každou jinou barvu. Tak a tak. Takže jak vidíte, je tady kostek hafo, pokud byste si objednali tuhle hru na The Gamecrafter, tak to proto, že ji můžete hrát ve vícero hráčích, je to vždycky docela zábavný i poučný si zahrát tuhle hru. Chity nebudu používat, ale vytáhnu si tady krystalek, který nám zastupuje energii Merlina, a figurku, teda to mám já přepečlivě zadělaný, to jsem se asi nudil, přátelé. A máme modrou, takže nějaký intuitivní poznání. Tak, figurku bychom měli, jak jsem říkal, návod nepotřebuju, potřebuju jenom vykládací sešit. No a já si tady vezmu fixku a udělám si tady tři body. A první otázka bude. Zajímavý. Tak po dlouhý době mě přišlo, že nemám vůbec psát žádné otázky, že si je máte zapsat vy sami. Takže si položte tři otázky stručně, jasně na papír a já vám budu na ně právě teď vyložit. 2 a 7 je 9 a 4 je 13, takže já si to tady zapíšu, hodím ještě jednou. 4 a 6 je 10 a 1 je 11. A chodíme teď naházet všechny hody. 19 a 3 je 22 a 6 je 28. 6, 10, 18. A ještě dvakrát. 2, 3, 15. 11, 12, 16. Tak, máme to naházený, přátelé. Takže teď už jdeme čistě na to vyjištění. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Brány do duše. Tak. Abychom věděli, brány do duše. Emoce jsou branami do naší duše. Skrze emoce poznáváme sami sebe. To je k otázce číslo 1. A teď odpočítáme 11 po té cestě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tady počítám vždycky dvakrát. A máme tady pole a dost. Takže to je docela ultimativní, co říkáte. A dost. Takže brány do duše. Co nám to říká? A dost. Vše si prodýcháváš, necháváš na sebe věci působit, pozoruješ situace. No tak paráda. Ale to není tvůj úkol teď a tady. Teď máš jasně vytyčit své hranice. Tady jsem já, tady jsi ty, tady je prostor mezi námi. Nech mě být, jdi pryč, nebo jinak a láskyplně. Potřebuji být sám, potřebuji odejít. Cítíš ten rozdíl? Jen málo kdy, ale jsme tak uvědomělí. Čím víc vytyčím své hranice, tím spíš pochopíš, co potřebuješ pro svůj klid. Později i nalezneš správný jazyk. Takže v této otázce hrají roli hranice, jejich vytyčení a nalezení správného jazyku. Máte si dát na to nějaký určitý čas. Tak, druhá otázka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. A to je pole tělo, nebo cesta těla. Tělo je oblekem pro duši. Tělo potřebuje pozornost stejně jako vaše duše. Ať už jste šli cestou sebepoznání či nikoliv, cestu těla si vybíráte v době, kdy potřebujete nějakým způsobem zapracovat fyzicky sami se sebou. A teď tu osmnáctku, která nám dá odpověď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Spřátel se. Tak. Tělo se chce radovat ve společnosti druhých lidí. Chce být v pohodě a zrelaxované. Nechce, aby ho někdo posuzoval. Nechce, abys ho posuzoval ty. Chce, abys ho s radostí ukázal. Tělo potřebuje kontakt s druhými. Poplácání po ramenech, obětí, pusa na tvář, cokoliv. Chce se spřátelit s druhými. A nevím proč, teď když to říkám, úplně se mi vybavuje nový videoklip zpěváka Stinga s tím rapem. A ten Sting v tom videoklipu občas tak jako někoho pohladí po rameni, nebo tak jako se ho dotkne. Což se často nevídá, jako v těch klipech. Tam to mývá většinou nějaký sexuální podtext. Ale v tomhle tom videoklipu to je jakože přesně tahle energie toho spřátelení se, kdy člověka těší vlastně, že může druhýho obejmout, nebo ho může poplácat, nebo mu může stisknout ruku, nebo to je tahle ta energie. Tak, spřátel se. Já se ještě možná podívám. Dejte mi chvilku. Sting a Shaggy, Don't Make Me Wait. Tak se jmenuje ta písnička. Sting a Shaggy, Don't Make Me Wait. Tak a poslední otázka. Jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Je to pole vnitřní pravdy. Nebo cesta vnitřní pravdy. A ta říká, možná leží jádro vašeho problému v tom, že nevíte, co je vaší vnitřní pravdou. Že si ji zkrátka neuvědomujete. Nahlédněte sami sobě pod pokličku. A šestnáctka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pomoc v lásce. Já si to nalistuju. Už dlouho toužíš po lásce, po vztahu, po něčem trvalejším. Nechceš být sám, už ne. Toho bylo už dost. Jsi přitažlivý pro druhé, ať to víš nebo ne. A nahoře už snovají cesty k tvému dvojčeti, k tomu, kdo má s tebou být, kdo má spojit svůj život s tvým. Těšíš se? No, vydá ho. No, v každém případě, ať je vaše otázka jakákoliv, hraje v tom roli láska a druhý člověk a nahoře ty plány snovají, tak já vám budu přát, ať se vám ty plány uskuteční, ať se vám v nich zadaří. No a teď už don't make me wait. Už prostě mě nenechte čekat, jak zpívají v té písničce. Tak jo, mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorinová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Federová, Vendula, Filařová, Martina, Fidecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Klínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisetová, Petra Razumová, Lucie Rozoňová, Ilona Šacherová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vakulová, Jana Vedlichová, Hana Velková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.